Před 50 lety v londýnském kostele St. Martin in the Fields zakladatel neziskového hnutí Amnesty International Peter Benenson přišel s myšlenkou sjednotit lidi za účelem ochrany lidských práv. Členové Amnesty International oslavili v sobotu 50. výročí vzniku své organizace právě v tomto kostele. Rumunská sopranistka Eliana Pretorian zahájila oslavy pěveckým výstupem. Dnešek mi přivedl na mysl mnoho vzpomínek. Hluboce mě to dojímá, protože já jsem viděla nedostatek svobody a nedostatek důstojnosti, se kterým se setkáte za komunistického režimu. Nemáte nic. Dcera Petra Benensona byla na oslavách také. Oslava byla velmi krásná, velmi dojímavá a já jsem moc pyšná. Je to úžasný den. Jenom doufám, že to bude motivovat mnoho lidí, aby přispěli se svou troškou. Generální tajemník Amnesty International Salil Shetty se vyjádřil k situaci lidských práv v Číně. Domnívám se, že vláda nemá na výběr nic jiného, než začít hrát podle pravidel mezinárodních lidských práv a ne svých vlastních pravidel. Palestinská hudebnice Rim Kelani zdůraznila důležitost lidských práv pro všechny. Je důležité podporovat lidská práva, protože můžete žít bez duchu. Je to velmi jednoduché, jiné vysvětlení proto není. Hnutí Amnesty International bylo založeno ve Velké Británii v roce 1961 s cílem bránit lidská práva. Barmská prodemokratická vůdkyně Aung San Suu Kyi, která byla v loňském roce po 15 letech propuštěna z domácího vězení, vzdala hold práci, kterou hnutí Amnesty International za posledních 50 let odvedlo. Vyjádřila se také, že by si přála, kdyby už takové organizace nebylo nikdy potřeba. Zprávy NTD, Londýn.